to dělala v nemocnici? Byla jsem na testech. Ty máš roušku? Běž a doraž ho. Kam se řídit, debile? Tady Robertský teď trochu spraví fasád. Kráva dělá bu, a z té pece dělá kvák. Jak dělá pták? Na tom disku jsou všechny důležité informace. O nás, o vývoji hry. A všechny moje originální nápady, které zaručují úspěch. Já se musím jít do piči bohaty. Třubu. A vy jste kdo? Obyčejný fízl, anebo kontrolovat finančáku ohledně EET? Já se o to s tobou moc rád postarám, pane. Co si to ty parkanti o sobě kurva do prdele myslej? Že je to tady nějaký zasranej lulapark nebo co? A do hejzlu. Kdo to sakra je? Pochybuju, že Sergio Blackman je transvestita. Držte hubu, ženská! Nebo vás taky sejmu! Kurva, stop! Do prdele. Tak tahle holka musí být pěkně nažavená. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor. Ale s automa to opravdu umí. I když mi vůbec není jasný, jak takový magor může vůbec něco umět. Ale prostě to tak je. Ralfe, tohle je Tom. No jo, no. Chci, abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle. Aby leželi na ulici ve vlastní kaluži krve. Aby museli do konce života jezdit na kriplkáře a slintaci na košili. Tome, já chci nějakou buchtu. Máš rád swing? Cože? Vezmi mě za holkama. Tancuješ rád? Vezmi mě za holkama, Tome. Vezmi mě za těma fešandama. Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? A ten druhej je debil. Jsi zachránil panenství. A pak si ho o ně hry připravil. Ty jsi to dokázal. Třeba to jedno dotáhneš na velkýho magráta. Vyser se na baseball, postřílíme ty svině, tady nebo krk. Miluš je mrtvej, z něj asi magrát nebude. Nějak si neumím představit, že přijdu domů a řeknu, tak si to představ, Sáro, dneska jsme měli v práci hroznou dřinu. Musel jsem naprogramovat kalkulačku a k tomu ještě zabít 10 lidí. Takový věci, kdo má vůbec nesmíš mluvit. Na Tatro Sablísk. To ještě jednou budeš pívat, kde domov mluví. Pardon. Nazdar, nejseš náhodou Joe? Ani hovno, já jsem Pete. Aha, tak to já jsem potom George. Pěkně teplý jméno. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tu pokoušíme bavit. Pepe je stejně jako já zrychnovaná kněžnou, ale hlavně je to vynikající kuchař. Pane bože, to je smrad. Jo? Ty klíče od toho poblitýho hajzlu? Ty byl asi plavčí. Prosím tě, nevíš, kde jsou ty klíče od toho rozbitýho záchoda? Neotravuj, mám spoustu práce. Co pak, dostal si mořskou nemoc? No ne, ale tu bouchačku jsem nemohl najít. Já už jsem si snad myslel, že ho omlátím kýblem nebo čím. Poslouchej, můj kámoš vyhrál milion. Opravdu? Vážně. A seznámíš mě s ním? Ten tady není dneska. Táni do pekla! A kurva. Tak to značně mění situaci, pánové. Vyšláce! Big Dick, jmenuji se Big Dick. Já toho Rafa zabiju! Přátelství je sračka. Pořád, ale je to naházený jak odpadky. Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Zajměte ty zmrdy! Tak za tohle nejsem placený. Překvapení. Nehledal si, Paulio, náhodou tohle? A na krystalovej cukr je to zase moc velký. Nazdárek, tak jak se má Paulí? Hele, radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti všechny ty vakcíny do prdele. Už se těším. Paulí je mrtvej. Tak to se asi moc dobře nemá. Chlapci, v tomhle baru smí být najednou jen 18 lidí. A s rouškama na ksichtu.